dobrý den. Vás vítám na dnešní čeleckém televariente a chci vám povědět, že dnešním dnem vás povede Jiřina Bohdalová a Vladimír Dvořák. Co máte, kolegyně? Mám říct já? Dobré odpoledne. No, ani se neneptejte. Minulý týden jsem ztratila peněženku, hned na to klíče. No a teď tas nemůžu už najít. Řidičský průkaz. Kolegyně, když se vás zeptám, No jak se máte, tak to je jako jen taková fráze. Jako máte říct, jak se máte vy, děkuji a pokračujeme. Tak dobře, tak ještě můžeme znovu, ano. Takže jak se máte, kolegyně? Děkuji, mám se dobře. A jak se máte vy? Já se mám taky dobře. No, to byl bezvadný rozhovor, že? To jsme si pokecali a nic jsme se nedozvěděli. No, a to mě připomíná, jak ten starý sedlák se takhle vede tu kozu a soused mu říká, tak co sousede, jak se vede? Ale jo, vede se dobře, akorát málo dojí. No, dobře, tak necháme toho, prosím vás, a vysvětlíme divákům, o co dneska půjde. Ano, takže my jsme sem byli dnes pozváni, abychom zde odmoderovali tuto májovou show. No a účastní se tady budou 4 skupinky se svým vystoupením. No, co asi budou... Mezinárodní vystoupení, mezinárodní. No moment, ale to bude i nejenom mezinárodní, ale elita přijede i tady z České republiky. Ano, elita bude z České republiky a tím bych chtěl hnedka pozvat na začátek a ještě vysvětlím teda. Soutěžící vystoupí a na konci je vy vaším potleskem oceníte a kdo dostane největší potlesk, tak ten zvítězí a má tu čest zatnout tady sekiru, nebo asi sekiru do naší čelecké máje, letos v břízi teda. Takže to by bylo všecko za začátek a teďka bych chtěl pozvat 2 krásné ženy, a to Lucii Bílou a Ilonu Čákovou. Láska je láska!
šoupni se trochu, vidíš, že musím žehlit, ne? Co? A nejsou luky, jak blbej, já se šoupnu, jsem na krajíček. Vidíš, no. A prosím tě, Růžo, neříkej mi Francii. Já to znamená, tak taky neříkám Rózy. No vidíš, a mě se to líbilo. Ty, Brouku, já si dám teďka trochu muziky. Pavel Hrubé mi vyčil kazetu. Já vím, no. Hezká muzika. No. A co bude vyčili? Není to Eli, je to... Jo, Mantovány, to je válec. To je skvělá muzika. Montovány. Neukladli to? Mě spíš zajímalo montování. Už 3 týdny tě prosím, aby se mě spravil toho kuchyňského robota. No, a to ne, že? Muzika, žrádlo, to je tvůj obzor, co? Kolik jsi dal do té krávovinu? Do toho Polkmana. Určitě to bylo víc, než jsi měl řekl, co? Jak si krsej. A budu ti říkat Francii. No. Ježišmarja. Pak já jsem se nenabrečela hned po svatbě dost, když mě říkali, že Franta mě byl dost dobrý, na mě zůstal. No. František smrdí o Vánocích, Franta chodíš na pole, na fotbal. Ty je to divný, že? Jo, bože, já někdy nevím, jestli nenávidím tebe nebo to tvý jméno. To sám šíle. No. Ale ty tam modlám, já nechci rožovou. Takovej připaslavý. Jsem měl auto. Parád. Pak. No. Já si tak vzpomenu. To bylo. To spálí. A nebo třeba takovej neťavšianské. Ty nenapíšeš ani můj anonymní dopis, ty moulo. No. Ach jo, já jsem musela zešílet. To je skvělá muzika, říkala jsi něco? No, bolí mě hlava. A? No. To si musíš poslechnout, já to kousek vrátím, to si musíš poslechnout. A dej pokoj, mám horkou žehličku. Já budu žehlit za tebe, A nech já toho. pěstníky zvládnu. Ale, Pojď si to poslechnout. no, tak jo. Já ti to vrátím. Poslechni si, to je fakt skvělá muzika. No, počkej. No. To je ono, jo? Jo, to je ono, no. Aha. Já vím, že nepoznáš Valčíku, pokud já jako s tebou taky tancovat, to bylo jak posouvat Almaru. Já když si vzpomenu, třeba takový Valčík s Liduškou Špačkovou, to bylo příští tanec, to byla elastičnost. Nebo Mazurka s Liduškou, to byla erotičnost. Jako, stejně si myslím, že jste na mě udělali habaďuru. Jako, jo, maminko, bylo furt, že umíš vařit. No, maminka vařila, pekla, ty jsi akorát nosila na stůl. No, furt spravovat robota. Na co? Robot funguje. No, fungoval. Stejně nosíš karbinátky z polotovaru. Mají žehlit za tebe, je? Jsi falešná můra. Bavili domácí práce, ruční práce, ti temále ruka muškrtí. No, není to špatný ten velký. Je? No. Dívej se, a ty mě tu věc vyčítáš. A víš, jaká to bude ještě krása. Ty chvilky, co nám to dopřeje. Romantičnost. To je nádhera.
No tak jo. Kolegyně. Ale kolego, my dneska něco slavíme. Počkejte, já budu hádat. My slavíme vaše narozeniny. Ne? Tak, pátek. Ne? Vladimíra není. Tak nevím. Ne? Tak musíme po diváky. Kdo má dneska svátek? Nedár! No, a to je dobré, nekape. Nekape? To bychom mohli oslavit. To se musí oslavit. To se musí oslavit. Tak, Takže proto přivítám. Prosíme pana Michala Davida, Petra Kotvalda a Markétu Muchovou. Na scénu, prosím. To se oslaví. Ano, ano, voláte správně tady. Závodní psychologická porada. Ano, ano. Chápu, ano. Hodil by se nám to dneska být. Dobře. Tak tedy zatím hlavu vzhůru. Moment.
Nashledanou. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Prosím. Já se jmenuji Kejček. Ano, zaměstnanec? Ano, ode dneška. Výborně. A kde pracujete? Kalíže tady. Ach tak. Promiňte, takže vy jste ta naše nová posila psychologická, co? No, je to tak jako, ale ano. Toho výzkumného ústavu. Šili? No, nemusíte šeptat, to bylo v televizi. Dobře. Tak, kolego, tam je váš stůl, můžete se usadit. Hezký, malej, ale hezký. Kolego, jste byl na osobním. Ne, já jsem napřed, jakože se jako tady postavím tady, seznámím se s váma, paní kolegyně, a tak jako už tam později. To se hodí. No, co vám mám povídat, tady je práce na to. Tak pro mě to bude trochu změna. No, věřím. Víte, byli lidé, kteří říkali, že si můžete podat na Já jsem jeden z nich, ale no, máme tady přes 800 zaměstnanců. A to víte, každý má nějaký problém. Jednomu zachybá manželka. manžel. No, problém je dětičkama, někdo si rád přišel. Jsou to taky jenom lidi. I náměstí si chodí poradit. Jsou to jenom lidi. Ano. Jste se na fyzičku. Ano, představte si. No. Kolego, a co tak? Nějaký problém? Je tady popelníček. Tak to máte vlastně. Jakou? Tady se nekouří. A tak to asi skočím, která jde. Ne. Tady se nikdy nekouří. Na závody, jestli závody necháte. Jsme si to odhlasovali. Tak to já budu mít teda, to bude asi můj problém teda. Ale Víte, já jsem zkoušel přestat kouřit. Já jsem jako říkal Pedro, Bajo, Buba, Párátka, sousedce Ouško. ale no tak kolego, to si říkáte psycholog. Já jsem si třeba koupil i papouška. A když jsem si zapálil takhle nedbal, pokopej! Ano, tak. Kolego, měl byste pro mě cigaretu. Cigaretu, ale jste říkala, že nekouříte. Kolego, co vidíte? Ellen. Ne. Vy vidíte zabiják. Bestii a ekologického nepřítele. A teď se dívejte, co já s ním udělám. Ty potvoro, já tě nenávidím. Já tě roztrhám, já tě zničím. Ty fůry, ta kutnohorská, ty bestie, jedna potvorovice pana. Jste teda temperamentní, kolegyně. Ano, cigaretu. Další? Jako když si to stávalo 70 halířů, teď už ne, jako, víte? Tak, a teď vy. Mám mi vykouřit? Zničte. No tak kolego, do toho. Trhejte jí. Ty jedna bestie. Ty Tak, trhejte jí štino. Ne, trhejte. Tak, Lundro, jedna. blbe. Kutnohorská. Jak to bylo, je Kutnohorská? Tak. No, výborně. No, kolego. Dobře jste to zvládl. Já musím teda si sednout chvilku. A teď si výjimečně můžete zapálit. Tak, Vidím, že jste ani nejste udýchaný. no něco na tom je, jako roztrhat, nezapálit si. No jistě, ano. Ale Když asi si začnu kupovat levnější cigarety teda. potřebujete vypěstovat odpor té cigarety,
cvičit. Tak by mohl přijít nějaký tady do té psychologické porady, nějaký zákazník, že? Nemohl by přijít. Aha. Víte, kolego. Vy musíte se na to soustředit. Ano? Dobrý den. Dobrý den. Kolegyně. Nechte mě jako vzorek. Já to zkusím. Kolego, vy nechcete kouřit. Vy nechcete kouřit. Prostě, to jsou prostě bestie. To jsou zabijáci z Kutné Hory. Jako, tak. Máte cigaretu ještě jednu? Ne. Tak musíte mít cigaretu někde. Nemáte cigaretu? No, jděte se, prostě to ne. To jsou prostě pro vás zabijáci. To se prostě nekouří, to prostě si musíte říct ne. A dost prostě. Tak. Neblázen, vole! Kolegyně, dobrá? Dobrý to bylo? No, jako poček to bylo dobré. Blázen, vole! Myslím, že Ale to byl náš ředitel. a sakra. Tak, čekám, že to tady začnu schovat. Je. Pevný kabel teda, pevná linka. To už se jenom tak nevidí. A to je tady to pevný. Tak, a pozor! Já vidím přicházet nějaké děti. Ale hořičky, Z které školky? Z naší školky, takže přivítajme holky z naší školky. Petra Kozáka, zajímavá moška. Holky z naší školky.
Luky, pojď sem! Sem! Ty jsi krásný, já ti dám takový za nás tyku. Krati mu, jak ty chvíli domů. Dobrý den, malý. pěkná holka, že? Dívám se, pan doktor Křupka tady není. Ne, je nemocen a já ho zastupuji. No, tak teda dobře. Jdeme doprava. No, posaďte se, vy jste pan Hovorka, že? Hovorka, že? No. Výborně. Pane Hovorko, co vám chybí? Tak teďka zrovna pan doktor Křupka, jako no. No, víte, my jsme na sebe tak zvyklí, jako, a jako je mě špatně. No, pane Hovorka, odložte si, prosím. No tak to jako já jako bych si tak jako odložil, ale jako... No víte, nesmíte mě brát jako ženu, berte mě jako lékaře. No tak to jako bych si něco musel odmyslet, něco přimyslet, no já nevím, no jako... Pane Hovorko, takhle bychom daleko nedošli. Jestli ke mně nemáte důvěru... Ne, to jako důvěru jako učeným lidem mám, jako to, jako já jako důvěřuji učeným lidem, to jako jo. A jaký jste na vysvědčení? No dovolte. No, tak, aby jsme přešli k věci. Pane Hovorko, prosím, odložte si. Tak já si teda odložím teda. Já jsem jako tak jako si dovolil přinést, jako tady mám borůvkový džem. Ne, pane Hovorko, to já nemohu, ne, Pak prosím, tady ne. mám tady domácí čalamáru. Ne, pane Hovorko. Mám tady domácí králičí paštiku. Ne, paštíka z Říkali králíka. tomu Pepa. No, dívejte, to já mám ráda. Houby nakládaný. To vypadá zajímavě. Kyselý nálep, vynikající, takový pikantnější. No a pak tady mám takový domácí, no, rybízáček takový. Tak jako, kdybyste třeba zkusila tu pašníku s tou domácí borůvkovou, k tomu čalamátku, lízla si ten houbiček a No, děkuji, ano. trošku toho rybízáčku a zjistila vlastně, proč mě je špatně. Tak, mě strašně popraskaly rty. Čistě náhodou pomádu nemáte? Počkejte, měla jsem, ale no, teď zrovna nemám. Johne, pomádu! Johne, pomádu! To je náš jedinečnej, neskutečnej, výjimečnej, no náš auták. Tam tomu závodí motor a zářivej leskou je. Dáme si to letí, jak máme leskou je. A to pěvali a meze nepaní, poblesky volumí, všechny hodky volumí. Mám za to měkkej si, co chceš holka plásovíc, seš auták.
šalťáku, kdo mu zapověsej. Benzínu kapka, je puchtolapka, zahoukám a každou mám. Holka jak sen, už nechce ven, bez její auta. Ten náš auta, skvělej auta, boží auta. Vážení diváci, jsme se konci, teďka představím každého soutěžícího zvlášť a vy vaším potleskem rozhodnete, kdo se stane vítězem a budeme čest zatnout Sekiru do této máje. Takže jako první zvu jsem tam pro potlesky Lucii Bílou a Ivonu Čákovou. Tak a teďka i potleskem, dám se najevo. Takže tohle byla Láska je láska. Takže teďka pozvu pro potlesky holky z naší školky. Jako další je Michal David Pavel Horňák a Martin Luková. a jako poslední kluky z Pomády. Protože ten potlesk byl jakési upřímnější, teďka tady na chlapce z Pomády. Jako, já bych o 10 let mladší, tak jsem tam mohl taky vystupovat. Obarklo, mladší. Takže asi jsme zjistili, že zvítězili. Já jsem moc Takže chlapci z Pomády zvítězili. Jupi!
Já se ještě teda rozloučím tady jménem neherců. Děkujeme, že jste přišli v takové hojném počtu. Děkujeme za potlesk, děkujeme, že jste tady s náma vydrželi, i když byla nějaká zpoždění. Může za to Lida. Ona pomalu říkala tu vaječinu, takže za to může Lida. Takže děkuji ještě jednou, jste skvělí.